Říkejme z Dendu, jestli jsem dost dlouhej. Já se hlavně nesmím zalepit. A hlídám jenom jednu stranu.
Jan Martin pracuje s naším stranem každý den prakticky věc. Tak včera měl otevírací ten jeho studia na Tampě. Jaký z toho máš pocity? Já si toho nepamatuju. Bylo to krásný, bylo to Martin úplně úžasný. K tomu my se nemůžeme tady na vesnici hrát. Bez lidí, jako seš ty, to český sklářství nemělo šanci.